Sezóna mistrovství světa v rally 2010 právě odstartovala. Čeká nás další rok plný velkých výkonů. Rok plný nepředvídatelných událostí. A rok plný dechberoucích okamžiků. To vše sledujte s námi v pravidelných sestřizích jednotlivých etap soutěží mistrovství světa exkluzivně na Sport 5. Jak zajímavý rok nás čeká, naznačila už první etapa úvodního podniku sezóny, která odstartovala ve čtvrtek večer ve švédském Karlstadu. Vůbec nevadí, že ve Švédsku mrzne a teploty klesají až ke 20 stupňům pod nulou, protože i fanoušky utratí rozehřejí výkony světových soutěžáckých hvězd. Snad každý z jezdců touží po skalpu šestinásobného mistra světa Sebastiana Loeba s Citroenem. V čele vyzývatelů znovu stojí tovární jezdci Fordu Mikko Hirvonen a Jari-Matti Latvala. Velké ambice má také světový šampion z roku 2003 Peter Solberg se soukromou C4. Ale do výsledků švédské rally by rád promluvil také dvojnásobný mistr světa Markus Gronholm, který se právě na domácí půdě jednorázově vrátil do šampionátu. V minulosti se Gronholm z vítězství ve Švédsku radoval 5krát, proto jej před startem i jeho soupeři počítali k hlavním favoritům. Do startovního pole plného soutěžáckých hvězd navíc přibyla další velká osobnost světového motoristického sportu. Právě ve Švédsku debutuje v mistrovství světa s vozem kategorie VRC bývalý mistr světa Formule 1 Kimi Räikkönen. Jsem si jistý, že to pro mě bude velká výzva, ale určitě to bude také zábava. Pro nás bude tato soutěž obtížná. Na sněhu a ledu to pro mě bude hodně zrádné a RZy se mi zdají skutečně náročné. Uvidíme, jak nám to půjde. Kimimu Räikkönenovi asi bude chvíli trvat, než dokáže prohánět špičku mistrovství světa. Na úplný vrchol by ale už letos mohl vystoupat jeden z jeho krajanů. Mikko Hirvonen loni prohrál souboj o titul o pouhý bod. Složí ten letos úspěšný reparát? Loni jsem měl na všech soutěžích poměrně opatrně a byla spousta věcí, které jsem mohl udělat jinak. Jen abych získal ty 2 potřebné body. Samozřejmě jsem si loňský rok důkladně zanalyzoval a to mi letos určitě pomůže. Musím být někdy odvážnější ve svých rozhodnutích o nastavení auta, výběru pneumatik a taktice. Musím si říct, co chci udělat a pak to skutečně udělat. A ne, že o tom pak budu přemýšlet až v následujících dnech. To je pak už pozdě. Sebastian Loeb ale rozhodně nebude chtít dát svou kůži lacino. Během několika minulých let jsem se snažil zlepšovat, ale je to poněkud obtížné. Pokusíme se jet vyrovnaně a rychle. Vím, že letos nebude snadné Mika porazit, ale uvidíme. Pozornost motoristického světa se v těchto dnech soustředí do Švédska, přesněji do oblasti Värmland, ležící západně od Stockholmu. Centrem rally je město Karlstad, v jehož okolí pořadatelé vytyčili 21 rychlostních zkoušek. Připomeňme si ještě, že od letoška platí nový bodový systém. Vítěz tak už nezíská 10, ale rovnou 25 bodů. Místo 8 teď boduje 10 jezdců. Švédská rally se letos jede už po 60. Hostem zahajovacího ceremoniálu jubilejního ročníku soutěže proto byl i švédský princ Carl Philip, který shlédl čtvrteční superspeciálku v Karlstadu. Kromě švédského prince ale u trati nechyběly také tisíce nadšených fanoušků, kterým ve sledování první rychlostní zkoušky sezóny nezabránily ani mrazivé teploty. Velmi dravě začal Peter Solberg, ale své snažení přehnal. Náraz do bariéry a následné hodiny znamenaly pro Nora hned na úvod 18sekundovou ztrátu. Vrcholem čtvrtečního večera byl samozřejmě přímý souboj Sebastiana Loeba s Mikkem Hirvonenem. Prvního dílčího úspěchu dosáhl jezdec Fordu, který Francouze udolal o 0,2 sekundy. Z celkového vítězství se ale na první RZ radoval Dani Sordo. Španěl ve službách Citroenu byl o 2 sekundy rychlejší než nejbližší z pronásledovatelů.
pátek zamířily posádky severně od Karlstadu, kde na ně čekaly 2 průjezdy trojicí rychlostních zkoušek, mezi kterými nechyběla ani klasická RZ Likenas, dlouhá 21 km. Na těchto tratích se nezávodilo od roku 2007 a ve srovnání s ostatními vložkami letošního ročníku švédské rally zde na soutěžní vozy čekalo zřejmě největší množství sněhu a ledu. Večer byla na programu druhá superspeciálka v Karlstadu. V pátek ráno panovaly v dějišti rally skutečně zimní podmínky. Závodilo se pod jasnou oblohou, ale rtuť teploměru klesla až k 22 stupňům pod nulou. Jako první vyrážel na trať úřadující šampion Sebastian Loeb s Citroenem. Trať RZ Likenas pořadatelé před soutěží kropili vodou, takže byla zledovatělá a tvrdá. 400 kovových hrotů na každé z pneumatik Loebova vozu se začalo zakusovat do švédského ledu a Francouz jel od úplného začátku zcela naplno. Hned za ním startoval Mikko Hirvonen. Finn loni v Norsku s Francouzem prohrál, o to víc letos ve Švédsku touží po triumfu. Dani Sordo startoval před 2 týdny na Arctic Rally, aby získal další zkušenosti na sněhu. Španěl ve Finsku vyhrál a špatně nezačal ani ve Švédsku. A pojďme se pomocí grafiky podívat, jak si vítěz čtvrteční superspeciálky vedl v pátek ráno. Dani se blíží na první mezičas a jede stále před Loebem a Hirvonenem. Loeb v tu chvíli ztrácel na týmového kolegu 0,8 sekundy, Hirvonen dokonce skoro 2 sekundy. O 10 kilometrů dál ale už bylo vše jinak. Mikko Hirvonen pořádně zabojoval. Finský jezdec Fordu nyní vedl o 0,4 před Loebem, Sordo už ztrácel 2,4 sekundy. Ve Švédsku začala velká bitva. Jezdci dostávají do vozu informace o mezičasech soupeřů, proto Sebastian Loeb dělal v závěru RZy co mohl, aby se dostal před Hirvonena. Francouzův čas 11 minut 33,7 sekundy znamenal fantastický rychlostní průměr jen těsně pod 108 km v hodině. Je skutečně velká zima, ale to je hodně tvrdý. Přilnavost není velká, takže vůz je velice nervózní. Není to vůbec jednoduché. Hirvonen nedokázal Loebův výkon překonat a podívejme se, jak si vedl Sordo. Španěl byl o 3,3 sekundy pomalejší než jeho týmový kolega a v celkovém hodnocení tak klesl za Loeba na druhé místo. Hirvonena ale udržel za svými zády. Dalším ze Skandinávců, který na sněhu a ledu opravdu umí, je Peter Solberg. Nor na čtvrteční superspeciálce ztratil 18 sekund, ale v pátek ráno si vítěz švédské rally z roku 2004 počínal výtečně a po druhé rychlostní zkoušce se posunul na 9. místo celkově. Ale pojďme zpátky na start za ostře sledovaným Kimi Räikkönenem, debitujícím v mistrovství světa za volantem Citroenu C4 VRC. Vedle mistra světa Formule 1 z roku 2007 bude letos pravidelně usedat bývalý spolujezdec Tommyho Mäkinena Kyle Lindström a bude zajímavé sledovat, jaký vliv bude mít tento zkušený mitfára na Kimiho soutěžácký růst. Před Räikkönenem ale startoval Khaled Al-Qasimi, který si na sněhu a ledu zatím stále příliš nezvykl. Ani letos nezačal ve Švédsku jinak. Jezdec z Abu Dhabi uvízl v závěji a než se z ní vyhrabal, už měl za zády Räikkönena. Bývalý jezdec Ferrari má z Formule 1 samozřejmě perfektně zažité předjížděcí manévry, ale ne za takových podmínek. Jenže s předním sklem pokrytým sněhem odletujícím od Al-Qasimiho vozu se toho na úzké cestě lemované sněhovými bariérami příliš vymyslet nedalo. Pro oba závodníky tak byla úvodní klasická RZ zklamáním a hlavně Finn v jejím cíli rozhodně štěstím nezářil.
Myslím, že víc než polovinu RZ jel těsně před námi a my jsme neviděli vůbec nic. Nebyl to dobrý začátek, ale co se dá dělat? Nedalo se je těsněji za ním, takže jsme museli zpomalit. Po první páteční RZ a druhém testu celkově vypadalo průběžné pořadí švédské rally následovně. Vedl Sebastian Loeb s Citroenem před týmovým kolegou Sordem. Další dvě příčky patřily Hirvonenovi a Latvalovi s konkurenčními Fordy. Loeb začal ve Švédsku skvěle, ale Hirvonen byl na dostřel. Jak vypadal jejich souboj na dalších RZách? Uvidíme už za okamžik. A jsme zpátky v oblasti Värmland, kde se v rámci švédské rally 2010 rozhořela velká bitva mezi Sebastianem Loebem, Danim Sordem a Mikem Hirvonenem. Loeb se po druhé RZ ujal vedení a ve velkém stylu pokračoval i dál. Mikko Hirvonen s Fordem dělal, co mohl, aby Francouze udolal, ale i na třetí vložce byl pomalejší. Tentokrát s jedničkou Citroenu prohrál o 2,8 sekundy. Vedení Fordu před letošní sezónou jasně deklarovalo, že Jari-Matti Latvala bude jasnou dvojkou a bude krýt Hirvonenovi záda. Fin se zatím držel na čtvrté pozici s odstupem 18 sekund od vedoucího Loeba. Velmi dobře se v pátek uvedl Sébastien Ogier s C4 v barvách Citroën Junior týmu. Mladý Francouz si dobře počínal už v druhé polovině loňské sezóny a při svém prvním startu ve Švédsku držel v pátek dopoledne výtečné 5. místo celkově. Před poslední RZ-tou první sekce pozměnil Mikko Hirvonen nastavení svého Focusu VRC a tento krok se mu vyplatil. Fin projel čtvrtou rychlostní zkouškou absolutně skvěle. Loeba porazil o 0,4 sekundy a v průběžném pořadí se navíc posunul před Sorda na druhou pozici. Jako za starých časů se naopak stále nemohl rozjet Hirvonenův bývalý týmový kolega Markus Gronholm. Dvojnásobný mistr světa figuroval v poledne již s výraznějším odstupem na 6. místě a doufal, že jeho chvíle ještě přijdou. Do tempa se nemohl dostat ani Henning Solberg, kterého trápily technické problémy a mechaniky týmu Stobart tak v servisu čekali rušné chvíle. Jak už jsme řekli, Mikko Hirvonen se po čtvrté RZ posunul před Daniho Sorda na druhou příčku a polepšil si také Mats Osberg, který odsunul za svá záda oba bratry Solbergovi a byl 7. A jak hodnotili dopolední sekci sami jezdci? Zatím jde všechno dobře. Podmínky na trati se mi dnes dopoledne líbily. Myslel jsem si, že bude nevýhodné startovat jako první a že ztratím nějaký čas. Ale podmínky byly nakonec vážně dobré, takže vše bylo bez problému. V tuto chvíli vedeme, ale jen o 4 sekundy, takže to je velká bitva s Mikem a Danim. Ale zatím jde všechno dobře. Nevím, na prvních 2 RZách jsem nebyl spokojený se svou jízdou. Prostě jsem se v autě necítil úplně dobře, ale teď je to lepší. Tak to snad bude stejné i dál. Jak to, že je to lepší? Co se změnilo? Trochu nastavení tlumičů a středního diferenciálu. Zkusil jsem něco z loňského nastavení a na rychlostní zkoušce to bylo hned o něco lepší. Tak se snad udržím v závěsu nebo najedu nějaký čas. Podmínky na 2 dnešních úvodních RZách číslo 2 a 3 byly skutečně perfektní. Kompletně pod ledem. Poslední byla velice obtížná, na sněhu selo neskutečně rychle. Auto bylo po celou dobu nedotáčivé nebo přetáčivé. Bylo to fakt těžké. Druhé průjezdy budou asi taky hodně náročné. Fanoušci kolem tratí se bavili po celý den a těšili se na druhé průjezdy soutěžních vozů. Jejich piloty ale nečekala právě procházka růžovým sadem. Po prvních průjezdech byly tratě rozbité a místy se tvořily poměrně hluboké koleje.
Jako první se těmto podmínkám postavil úřadující mistr světa Sébastien Loeb. Jenže mnohem lépe si tentokrát vedl Mikko Hirvonen. Finn porazil Francouze výrazným rozdílem 10,8 sekundy a ujal se vedení v celkovém hodnocení rally. A zářil také Dani Sordo. I Španěl byl rychlejší než Loeb a posunul se před něj i v průběžném pořadí, takže Loeb rázem klesl z prvního na třetí místo. Jari-Matti Latvala dopoledne na vedoucí trio ztrácel a chtěl se mu přiblížit, ale tato chybička mu zrovna nepomohla. Se svými výkony na začátku soutěže nebyl spokojen ani Peter Solberg. Nor hodně chtěl opustit 9. příčku a vystoupat výš, jenže na 5. RZ znovu chyboval, skončil v závěji a ztratil skoro 5 minut. A děly se další zajímavé věci. Tady míjí Solbergův vůz Matthew Wilson, startující za ním. Ale také Wilson se nevyvaroval chyb. Na stejném místě jako Latvala opustil na okamžik trať. To by ještě nebyl takový problém, ale najednou přišla rána ze zadu. Co se stalo? Vše bude jasné z tohoto leteckého záběru. Do Wilsona vrazil Peter Solberg, který určitě bude chtít na letošní švédskou rally rychle zapomenout. Pátá RZ pokazila výborně rozjetou soutěž také Matsi Osbergovi, který si se svou imprézou VRC uslal ve stejném příkopu jako krátce před ním Peter Solberg. Matthew Wilson přijel do cíle 5. rychlostní zkoušky pořádně naštvaný. Matthew, nevypadáte zrovna spokojeně, záď vozu je poškozená, co se stalo? Vrazil do nás, na 12. kilometru vyletěl ven, vrátil se na trať a my jsme jeli za ním. Dlouhou dobu jsme jeli ve sněhové tříšti za jeho autem, ale pak nedobrzdil odbočku. Předjeli jsme ho a při brždění nám zhasl motor. Zrovna jsme nastartovali a další, co si pamatujeme, že do nás vrazil. Měli jsme problémy s nedotáčivostí, vyletěli jsme mimo trať a ztratili jsme spoustu času. A on pak vyletěl ven přímo před námi. Už jsem neměl v pneumatikách skoro žádné hroty, takže jsem ho trefil. Proto má poškozený zadek auta. Až moc se snažím. Musím prostě jet klidně. Po 5 z 8 RZ úvodní etapy se špička startovního pole seřadila v tomto pořadí. Novým lídrem se stal Hirvonen, následovaný Sordem a Loebem, za nimiž své pozice drželi Latvala, Ogier a Gronholm. Ale první etapa ještě zdaleka nebyla u konce. O tom se měl brzy přesvědčit třeba Kimi Räikkönen, ale zdaleka nebyl sám. Ale pojďme se podívat také na to, jak si v pátek vedli účastníci premiérového ročníku SVRC. Jednoznačným králem úvodní etapy švédské rally se mezi piloty vozů kategorie Super 2000 stal Per Gunnar Andersson, který se Škodou Fabí S2000 vyhrál všechny páteční rychlostní zkoušky. Druhá příčka patřila po první etapě Jane Tuohinovi s Fordem Fiestou S2000. Finn ovšem na vedoucího Andersona ztrácel už více než minutu. Martin Prokop ztratil několik vteřin kvůli 2 drobným výletům mimo trať a 2 RZy absolvoval bez zadního okna. Přesto jezdec Czech Ford National týmu zakončil etapu na 3. místě. Od druhého Tuohina jej navíc před druhou etapou dělilo jen 24 sekund.
Do tempa se nemohl dostat domácí favorit Patrick Sandel z Fabí S2000. Švéd po prvním dnu ztrácí téměř 3 minuty. Nor Eivind Brynildsen s další Škodovkou začal dobře, ale na třetí RZtě uvízl v závěji, ztratil více než 2 minuty a propadl se na poslední místo v hodnocení SVRC. Odpoledne ale znovu zářil a posunul se na 6. příčku. Portugalec Bernardo Sousa se na sněhu spíše trápil, ale nechyboval, takže do druhé etapy odstartuje jako 5. Nejlépe se ale zpátku na sobotu určitě spalo Peru Gunnaru Andersonovi, který vedl SVRC a navíc atakoval bodované pozice v celkovém pořadí rally. Ale vraťme se zpátky ke špičce celkové klasifikace. Po dramatické 5. RZtě se děly velké věci i v závěru dne. Hodně zabojoval Sebastian Loeb, který při druhém průjezdu testem Vigen dokázal umazat z Hirvonenova náskoku 1,6 sekundy. Hirvonen měl sice starosti o kondici svých pneumatik, přesto odpoledne působil podstatně sebevědomějším dojmem než ráno. Dani Sordo si po 6. vložce stěžoval na pokles výkonu svého vozu, ale jak se v zápětí ukázalo, příčinou byl jen sněhem ucpaný přívod vzduchu. Španěl sice klesl za Loeba, ale stále se držel v kontaktu s Hirvonenem i Loebem. Špatný den prožil Markus Gronholm. Ještě před 6. RZtou figuroval Fin na 6. místě celkově. Pak jej ale začaly trápit problémy s elektronikou, která Gronholma zřejmě připravila o veškeré naděje na umístění na stupních vítězů. Fin totiž ztratil více než 12 minut. Gronholmovi problémy mohly nahrát do karet Kimimu Raikkonenovi, který se tak mohl posunout na bodované pozice. Jenže, jak je vidět z tohoto záběru, bývalý šampion Formule 1 také poznal záludnost švédských sněhových bariér. Něco podobného si Raikkonen vyzkoušel už minulý měsíc při Arctic Rally. Tentokrát v závěji ztratil 26 minut. Jel jsem o něco rychleji a trefil bariéru. De facto jsme byli stále na trati, ale nemohli jsme zatočit potřebným směrem. Chvíli trvalo, než jsme odházeli všechen ten sníh pod autem a mohli jsme odjet. Pernou chvilku si na trati 7. RZty prožil také Henning Solberg. Měl však více štěstí než jeho soupeři a po první etapě tak nakonec figuroval na 6. pozici. Až do cíle etapy pokračoval skvěle Mikko Hirvonen. Fin vyhrál poslední klasickou RZtu úvodní etapy a před večerní speciálkou vedl před Loebem o více než 8 sekund. A tak to vypadalo průběžné pořadí po večerní superspeciálce. Loeb sice o něco snížil Hirvonenův náskok, Fin ale stále vedl před konkurenty z Citroeny. Mikko, odpoledne to bylo o hodně lepší. Čím to bylo? Tak to nevím. Prostě jen vše fungovalo správně. Byl jsem rád, že jsem ráno našel správné nastavení a snažil jsem se toho využít. Podmínky byly hodně obtížné, na mnoha místech byly hluboké koleje a spousta volného sněhu. Bylo to zkrátka hodně těžké. Já nemám rád závodění ve Švédsku, když se do ledu vyjedou hluboké koleje, necítím se dobře. Možná jsem měl jet o něco klidněji, ale to prostě nevím. Nebyl jsem tak rychlý jako Mikko a ztratil jsem hodně času na první RZtě. 2 další pak byly o něco lepší. Nebyly na nich tak hluboké koleje, jen trochu šotoliny, což docela šlo. Neměl jsem zvláštní problémy, jen mi nesedla jedna RZta. Zítra jsou na programu některé zajímavé RZty. Myslíte si, že vaše startovní pozice bude na nich výhodná?
Má startovní pozice není zlá, možná je lepší než Sebastianova. Je to dobré. Uvidíme, možná nás zítra čeká více šotoliny na povrchu trati, což není dobré pro pneumatiky, ale uvidíme, co se stane. Určitě nás čeká další skvělá podívaná. Sestřih z druhé etapy švédské rally sledujte exkluzivně na Sport 5. Nashledanou se už zítra těší Zdeněk Zelenka a Karel Špácal.